10 sekund, hele, už je 19.30, už je 9.30, už skončil Battle Pass, už nemůžu dělat challenge. Tak to je hřití, brácho. Pořádný hype, hele, jako je tady jiný hype, už je 400 lidí na Twitchi, je krásu. Doro, co je tady podle názvu, kamu, nová season, chápeš? Nová season. Na kterou se všichni těšíme. A já, kamu, doufám, že tam se budou dát tradovat skiny, to by bylo nejlepší. Týpek nade mnou, ale já chci tady být tohohle, ale ne na blízku. Děkuji moc Hudy za 28 korun. Hned ti to přečtu, prácho, hned ti to přečtu. Já, kama, nemám materiál, já nemám materiál, fuck. Kámo, hej. Tak to byl ta aim jakože fuk. Kámo, tam je další šulínek. OK, baby, ale máme málo materiál, máme strašně málo materiál. Gádím. Hajzle. Gádím! Nemám rád C4, C4 jsou strašně OP, brácho. A že by to nějaký shieldy asi. Že by to nějaký shieldy. Ale víte co, já se bojím, že přijde ty gladiátorský skiny, který se mi třeba vůbec nevíděl. Nemám rád C4, C4 jsou strašně OP, brácho. Gádí! Hej, já už ho vidím. Hej! Hej, ještě řekněte mi, proč oba ty týpci se schovali na stejné místo. Ty si jako myslejí, že tady hrajeme na schovku nebo co? Děkuji moc Foxy Money YouTube, děkuji za 50 korun. Děkuji moc brácho, či si mu neoblíbenější streamer ve Fortnite, ale děkuji moc kámo a děkuji za tvůj donate. Proč se hraje teraz SMG, ale protože to střílí strašně rychle. Strašně rychle a je to OP. Sedm killů, tyjo, že by nějaká výhra tady na tom streamu. Hoši, já vám říkám, jestli budu mít třeba nějakých 15 killů a zrovna spadnou servery, tak já normálně dneska mě fakt nemá rád. Já se nemůžu dočkat. O boj, cože? Hej, brácho. Tohle se už nehraje, to se hrálo ze začátku, to už se nehraje. Já to tak nesnáším ty lidi, kteří si myslí, že jsou borci, když prostě takhle hrajou, chápeš. A pak jim to takhle jenom zničíš a oni spadnou na zem. Jaj. Si myslíš, že jsi borec, jo? Jako když takhle se budeš obestávat. Tam hej, to dáš jenom nevíš se. Díky za čak děkala. Hej, já tak nemám rád prostě ty lidi, kteří takhle kempí, chápeš to? Jako ne takhle kempy, ale prostě víš, jak to myslím, prostě jsou v jedna ve jedna kusce zakempený a o tam tak nejdu ven. Už jen 3 minuty, můj rekord je 6, ok, přesně tak, už jenom 3 minuty do nový, jakože respektive do tohohle battle passu, co skončí. Hype sezon 5, tak jo, no, doufám, že se to pořád nahypuje. A doufám, že ty servery zapnou co nejdřív a nebude tak předtím skoro ve 12, jo. Ok, tam je týpek, dělá se už high ground, to je celkem špatný. Nemáme bouncery, doufám, že nás takhle nenahytuje, zatím co tam půjdeme. Hej, kápu, vážně? Hej, jako brácho, ale to se fakt nedělá, kámo. To se fakt nedělá. Týpek je ale nahitovaný. A nevadí. Kill jako kill.
se týpek dostal tam od trepky a letěl jako kill. Hoši, už za minutu by to všechno mělo odstartovat, uvidíme. Ty jsi jediný, co streamuje Fortnite? Lol. Já jenom čekám, až mi spadnou servery uprostřed hry. Ach jo. Chvíli Batman, ho. Kde se takovou, hele, už je 19.30, hoši, už je 9.30. Už skončil Battle Pass, už nemůžu dělat challenge. Tak to je hřiti, brácho. Oficiálně teď skončila season 4, teda nevím, jako jestli skončila, ale asi skončila season 4 oficiálně, protože skončil Battle Pass, skončila season, podle mě, nevím. Hoši, za 30 minut spadnou servery a všechno to začne, za 30 minut spadnou servery a všechno to začne, ty kráso. Zatím můžeme tady hrát ještě Fortnite, můžeme jít pro výhru, 11 kill, to vůbec není špatný. Rip season 4, jo, no, rip season 4, hoši. Foxy má na YouTube, děkuju moc za 25 kr, rip season 4, lul, a Foxy děkuju moc, brácho, za donate. Jak to, že jsem mu dal za pět tím? Čau čau, já jdu do zóny, už snad se na mě nezlobíte, ale já chci přežít, jo? Už je 3500 lidí na YouTube, vy jste blázni, budete to totálně nahypovat, budu určitě rád, pokud dojíte Likos a znáte to už. A už je to nějaký plebíček, kapa. To je někdo, kdo mě zabije určitě. On mě zabije, on mi dá hlavu, on tam bude připravený právě na takovýhle lidi, co tam budou pušnout. Lul. A s tím se fajtěj. Easy! Counter camper. Ještě 4 lidi, ještě 3 proti nám. 2000 lajků, haj boži, byl by super, když se tam hodili 2000 lajků prostě za 30 minut. Pokud nevíte, tak streamu každý den, takže můžete se prostě každý den přijít podívat na streamy. Nedáš snipe, tyjo. Velký šíl. Hej, sousedí, vážně. Slyšíte to? Surprise! Kámo, tak to bylo jen tak tak. Hej, jestli ten týpek bude mít málo killů a zabije mě. Hej, kámo, ty sousedí mě tak serou. Oh shit, proč řvu? Jaj, let's go baby, týpek má málo, já mám taky málo.
Let's go, kámo. 16 killů na novou season, tak to je insane. 4000 lidí na streamu, děkuji moc. Na novou season win, jakože cože, kámo? Halo? Čo ti jebe? Boži, 40 000 incoming normálně. Hej, co myslíte, dokážeme to nahypovat 40 000 odběratelů? Boži, dokázali bychom to nahypovat na 40 000 odběratelů. Zkuste teď všichni dát odběr najednou. Zkuste teď všichni, co tady jste, dát odběr, ok? Boži, tyjo, ono to jede, už jenom, ty kokos, hej, 50 subů. Ej, what's up, boy, 40 000. Už jsme v podstatě ve čtvrtém poschodí do 10 pro YouTube button, chápeš to? Děkuju moc vážně všem za 40 000 odběratelů. Nemám tady nic připraveného, ale v pátek vyjde taková malý poděkování, jakože, chápeš?